A viem, a viem. A už to ví, už to ví všichni. Tak, jutý. Ale takovou vypíň dílování, jo? Potřebujeme toho draka, ty vole, a potřebuju... A pojď, pojď mezi Rexe, jsou tady, ty. Teráci. A střílej do tý man, do toho draka, střílej. Jdi tam. A teď začni, počkej, teďko ne, nechoď moc blízko. Až ho zabijou, tak začneš healovat, jo? Oni ho zabijou. Jděte, no, do toho draka. A začni healovat, Mitoši, jestli můžeš. Tak, super. Ale drak už bude, pozor na draka, ať tě ne... Beru je k sobě. Tak a já jdu pomalu k řece, jo, se napít. Mantigora má málo. Počkej, neutral. Tak, zase se schovej mezi ně. A už jdou golemové. Pasiv. A pojďte, jdeme k řece, já se napiju. Pecka. Tak pohoda. Jestli můžeš, tak furt střílej do tým Antigory, jo? Já se budu snažit se dostat od těch golemů do hajzlu. Pojďte kluci. A teď, to je ono, pasy a za mnou, pojďte. Tak, já se běhnu až úplně dolů. Ale ne, ty vole, oni mě zabugovali. Se stáhnu do ryti. Pohoda jazz. Pohodička. Musíme ty golemy stáhnout co nejvíc sem dolů. Jít nahoru a počkat, až tam spadne manta. Mantigora. Thank you.
healovat mi to, nebo ne? No, a teď to neslyším vůbec, to je zjev. Pojďte, pojďte. A no, už bývá jenom trošku. Hlavně ať to, no, ať nedoženu tebe ty golemové. A ty jsi v pohodě, ne? Počkej, já se běhneme s ním ještě dolů. Ty vole, tomu jutimu ještě uberu, já jsem kokot. Ajajaj, ty vole, to jsem dal špatně, to jsem dal špatně, pojďte sem. Ale už jde. Ne, pojďte do té, musíme do té arény, ona si nese. Au. Tak a pojď, pojď, než přijdou. No, pojď, pojď, sedni. Stane vejpras, chvilka. Oh, teď jsem dostal zásah. Už máš prázdnej hlad, viď, u toho prasete. Ještě zvítne, ale jak ještě zvítne. Ne, yes! Ale dávám neutrál. Elementy ani nemá cenu hledat. Ale já schovám teda Jutyho. No počkej, já nevím, jestli mi to tady půjde, vole, asi ne. Uvidíme na obelisk. Kaščum, teda je prázdnej. Ne, teď je plnej. Nebo to je bůk. Jo, to je bůk. Aha, já to... Jo. O, ale pecka, ne? Neumřel nikdo. No a teď to začne, vole, na tom obelisku, kámo. Rychle přeběhnem. Ne. Jak se portneme, tak přeběhneme mezi turety, jo? Je, to je nářku. Pojďte, pojďte, pojďte. Tak mi to. A můžeš začít balit. Vezmem kryopody.
A jdeme balit. No tak tady jsou úplný ichtyláci, ty vole. To jsou normální ichtyláci, vole. Jo, ty jsi to dal všechno, OK. Já sem dám Jutyho. No možná tady někdo byl a sundala ho Tureta, víš. To je taky možný. Dobrý, mám manu. Chceš pomoct? No, ze 60 tisíc mu zbylo 15 tisíc, ty vole, tak vypočtený. Ale super, ty vole, to jsme sfoukli úplně na jedničku, ty vole, paráda. Já se kouknu do toho tryblogu. Ne, nic, nic. No, jestli to jsou lupáci, tak ani nevíš, že nějaký boss probíhal. No. Hej, Mitoši, jak to zbalíme, tak jako poslední věc zbalíme ty turety a zalehneme tady do trávy. Zkusíme se rovnou odsaď portnout. A když tady někdo bude, tak hold vyhodíme manu a zdrháme pryč prostě na moře a utečeme mu přes vodu. Ale pecká mi to, pecká. Ovej, teďkon teprve můžu začít hledat, jo, takže... Zbal turetu, mi to. Pick up. 13,5. 11, ty vole, to je celá doba, vole. To je docela doba. Tak, já dám orbit. No, teď už jenom vydrží 10 minutek a... Máme splníno.